Domácí vítězství 2-0 s Chuderovem, první poločas celkem obstojný, druhý nekoukatelný. No, tak jako docela se nám ty zápasy jako opakujou, takže ten první poločas souhlasím, že byl lepší než ten druhý. Dali jsme dva góly, ten druhý byl takový trošku šťastný, kdy vlastně vystřílený centr zapadl do branky, takže to tom utkání asi rozhodlo, ale v tom druhém poločase nám to prostě nebylo dobrý. My jsme měli spoustu možností do přečíslení a ten zápas rozhodnout, co se nám nepovedlo, a na druhou stranu jsme dovolili soupeři mít jakoby strašně moc šancí, možností prostě, a díky tomu, že nás trošku podržel Venca Čížek v bráně a samozřejmě i soupeř neproměl ty své šance, který měl, tak jsme ten zápas jakoby zvládli, ale já si prostě myslím, že tohle utkání jsme měli rozhodnout mnohem dřív a samozřejmě ten výkon není dobrý, prostě jsme zase nepostupovali osobní souboje a zbytečně jsme jakoby ztráceli míče a jsme hrozně, hrozně zbrklí v těch situacích a ten soupeř, který je samozřejmě zkušenější, tak to okamžitě zjistí a samozřejmě nás jakoby pak trestá, takže tenhle ten výkon určitě nebude stačit na ty týmy z toho popředí té tabulky a musíme prostě zabrat, protože takhle jako opravdu hrát nemůžeme. Chuderov to ve druhém poločase hodně otevřel. Jo, právě ono to pak bylo jakoby nahoru dolů, takže my jsme vlastně chodili do otevřené obrany, chodili jsme do jednoho, do dvou hráčů, ale bohužel jsme s těma situacemi nakládali strašně hanebně. Na druhou stranu potom vlastně tím, že jich bylo víc nahoře, tak nám tam dělali problémy a říkám, měli jsme ve spoustě situací štěstí, že jsme ten gol prostě nedostali.